No ne, co to tady máme? Dům u Hroznu. Vypadá nějak jinak. Já teda náhodou vím, že je to nemovitá kulturní památka v samotném srdci Uherského Hradiště na Masarykově náměstí. Její nejstarší část stála ve městě už hodně dávno, období gotiky. Na začátku 17. století došlo k rozšíření. A jak to všechno vím? Stačí se na velkoměšťanský dům s číslem 34 podívat. Je tam totiž dochovaný nápis s rokem 1609 a iniciálami majitele Melichara Volšanského. Od té doby v něm hospodařili téměř výhradně šlechtici. Dnes už je to jinak. Po velké rekonstrukci tady vznikla z brusu nová obchodní pasáž, vedoucí z Masarykova náměstí na Zelný trh. Kromě pojišťovny tady najdete cestovní agenturu, estetickou kliniku, vinárnu a několik příjemných obchůdků. Že bych zašel na průzkum? Tak pojďte se mnou. Luxusní sýrárna u Mlsného Kocoura. Nebyla náhodou tahle neodolatelná prodejna na protější straně Masarykova náměstí? Jednou večer jsem se tady kolem procházel a viděl jsem, že dům u Hroznu má volné prostory a zahlédl jsem klenuté stropy a rozhodl jsem se tedy, že ten obchod musíme mít tady. No a tak je tu. A proč se vlastně zastavit právě ve vaší sýrárně? Tak v první řadě je tady veselý a krásný prodavač. Ale vážně, máme tady jako ostatní sýrárny holandské goudy, francouzské, italské, švýcarské sýry a navíc několik belgických speciálů. Jmenovitě třeba je tady belgický měkký sýr s pravou belgickou čokoládou. Mlsný Kocour navíc jako jeden z mála obchodů nabízí také pivní speciály ze všech možných malých pivovarů a ty se dobře hodí právě k těmto sýrům. A co tady máte dál? Zákazníci u nás jistě ocení vážené čerstvé máslo, váženou brinzu ze Slovenska a v neposlední řadě i vážený řecký jogurt. Samozřejmostí jsou dárková balení a sýrové mísy, ať už k vám domů, anebo do vinného sklepa. A jestli všechno dobře dopadne, u Mlsného Kocoura brzy najdeme i kvalitní italské salámy a šunky. Tady jsou nějaké brožurky. A hele, cestovní agentura Křen. Tak se pojďme podívat, co nabízejí. Jak prozradili majitelé, funguje agentura už od roku 96 a je autorizovaným prodejcem cestovních kanceláří Eximtour, Čedok, Fischer, Alexandria, Valaška a mnoha dalších. No teda, jak se tak dívám, mají hodně širokou nabídku zahraničních pobytů. Egypt, řecké ostrovy, Turecko a klidně vás vypraví za exotikou i kamkoliv jinam. Každý, kdo si u nás koupí letní zájezd, dostane dárkový poukaz na pizzu zdarma v restauraci u Hroznu a všichni klienti budou také zařazeni do slosování o týdenní pobyt v našich apartmánech Fatra Park 2, Malino Brdo, nedaleko termálu v Bešeňové na Slovensku. Tak to je teda super. Připraveny pro nás mají také zimní pobyty v alpských střediscích v Rakousku, Itálii a Francii. Dokonce nabízejí předvánoční pobyty s garancí sněhu. Normálně, když nebude padat, tak vám vrátí peníze. Tak to jsem teda ještě neslyšel. A nakupovat nemusíte přímo v kanceláři, ale klidně i na jejich webu www.mojecesta.cz. A to je taky moc prima. Podívejme schody. Co je asi v prvním patře? Jo, tady to vypadá jako v nějaké laboratoři nebo v kosmické lodi. A navíc spousta krásných slečen. Daria Beauty, estetická klinika. Tak sem asi chodí nějaké celebrity na plastiku. To ne. Naše služby využívají všichni bez rozdílu, jak ženy, tak i muži, kteří chtějí pečovat o svůj zevnějšek. K ošetření používáme špičkovou moderní technologii a italskou kosmetiku Comfort Zone. Jak nám paní majitelka prozradila, naleznou zde jejich zákazníci komplexní péči o celé tělo, ruce i obličej. Mimo to kladou velký důraz také na duševní pohodu, odpočinek a relaxaci. No musím říct, že v tom prostředí bych opravdu vydržel relaxovat třeba celý den. Kromě služeb zde poskytují také odborné poradenství a do budoucna chystají také tematicky laděné poradenské akce, třeba o odívání, zdravém životním stylu. Asortiment poskytovaných služeb jsou připraveni rozšířit podle potřeb zákazníků. Krásně jsem si tu odpočinul, škoda, že už musíme dál. Co to tady tak krásně voní? Čerstvé pečivo, tomu nikdo neodolá, natož uličník. Koblihy, dolečky, rohlíčky, dukátové buchtičky, listové pečivo, plundrové pečivo a mnohé další dobroty vznikají v pekárně Přílepy. V malé vesničce za Holešovem se všechno vyrábí ručně.
Základem přílobského pečiva je to, že se nic nešidí, všechno je čerstvé, tuky, máslo i tvaroh. Můžete si být jistí, že nikdy nic není u nás zmraženého polotovaru. Specifická je i chuť, a to díky koření. Mě by teda ty tajné receptury tuze zajímaly. Navíc máme v nabídce i různé druhy chleba, například podmáslový a kmínový, vydrží jako čerstvý zabalený v útěrce i celý týden. Tak to si nechám líbit. A hele, vinárna. Vítejte v restauraci Vinárně u Hroznu. Děkujeme za přivítání. Moment, tady už jednou vinárna byla. A pan Marek Chrástek ji oživil. Jeho předkové jezdili se zbožím na trhy na náměstí a on tak svým způsobem pokračuje i v rodinné tradici. V příjemně domácké restauraci v přízemí můžete do sytosti koštovat vynikající vína. Nabízíme vinný mok od tolikrát prozkoušeného vinaře z Polešovic, pana Vaďury, produkty vinařského odborníka Tomáše Luži a vína z klášterních sklepů z Velehradu. Pocházím z Velehradu, bydlím v Tučapech na kopcích mezi vinohrady. Mám rád tuto krajinu, kde žiju, a lidi ze Slovácka. Nemám jediný důvod nakupovat zboží jinde než v našem regionu. A jestli budete chtít také něco na zub, skočte do restaurace u Hroznu. Pochutnáte si tady na českých specialitách nebo naopak na lehkých, proslněných italských těstovinách. Každý den jsou v nabídce jídla jako třeba dýňový krém s krajancem, losos na listovém špenátu nebo povidlové taštičky. Proč moravská kuchyně s příchutí italských specialit? Protože my Moraváci, mám dojem, máme stejnou povahu jako Italové. Ta nejlepší moravská vína a italské speciality najdete v přízemí pasáže domu u Hroznu. No a jsme zase venku, ale pozor, tady nejsme na Masarykově náměstí. Aha, tak průchozí pasáží jsme se dostali až na Zelný trh. No, tak já jdu objevovat další zajímavá místa a vy se zatím mějte a zajděte se podívat do domu u Hroznu. Tak ahoj příště.